nášetní pospoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 370, linky X3, dopravce České dráhy ze stanice Grand Hauptbahnhof, příjezdem ve 21 hodin 11 minut, bude o 140 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 370 service EX3 operated by České dráhy from Graz Hauptbahnhof arrived.